Dobrý den. Jmenuji se Jana a je mi 74 let. Díky své zvláštní povaze jsem se velmi často dostávala do konfliktu a do potíží. A bylo jich stále více. Byla jsem na ně úplně sama a nesla jsem je v tom ranci na bedrech celý život sama. Nikdo mi nepomohl. Přibývalo jich tolik, až jsem nakonec pod nimi klesla. To mi bylo 60, když na mě dolehla nemoc, která se jmenuje chronická únava. A to je vlastně ztráta veškeré energie. Na jednu stranu je to vlastně záchrana před sebezničením, ale na druhou stranu to vezme taky veškerou aktivitu, takže je to bezmoc, vegetování a ležení. Já jsem hledala pomoc u lékařů, ti mi nepomohli, protože zatím nevědí, jak na to. Jednou to půjde. Pak jsem se musela obrátit na léčitele, různé kurzy, různé alternativy. Stálo to opravdu hromadu peněz a bohužel taky nepomohli. Až pak po dlouhé době, kdy už jsem téměř vzdávala život, mě pomohl, se nade mnou slitoval Bůh a přivedl mě na tyto stránky, na které se díváte. Na stránky Hledej Boha. Jak to musím předem vysvětlit, že celý život jsem byla nejen ateistka, já jsem byla přímo antiteistka. Já jsem nesnášela církev a Boha, já jsem si dělala srandu. Jsem urážela církev i Boha. Takže je zázrak, že jsem tyto stránky otevřela, zřejmě mou ruku opravdu vedl Bůh. Po uvěření, že se za těmito stránkami neskrývá žádná sekta, jsem si vybrala a přihlásila jsem se do kurzu Proč Ježíš. Proč jsem našla odvahu? Protože jsem našla ujištění, že mohu zcela zůstat v anonymitě, krom svého jména, internetové adresy a snad svého věku kvůli orientaci, mohu zůstat v anonymitě. A kromě toho, kurz je naprosto nezávazný a mohu z něho kdykoliv vystoupit, ukončit jej. Velmi brzy mi přidělili koučku a začali jsme mailovat. Očekávala jsem popravdě přesvědčování, přemlouvání k Bohu a byla jsem připravena při prvním náznaku okamžitě skončit. Nesnáším to. Ale bylo to úplně jinak. Moje koučka se ukázala být velmi empatická, vlídná a trpělivá paní, které jsem dokonce po nějakém čase svěřila nejen svou 13., ale 14., 15., snad i 16. komnatu. Ona mi velmi trpělivě, pomalu a nenápadně mě prováděla celým kurzem a ukázala mi, kde na mne čeká ten pravý zdroj radosti, štěstí a síly. A byl to Bůh. Já sama jsem došla k tomuto poznání a navíc rozhodnutí, zdali se mu odevzdám nebo ne, ponechala úplně na mě. Náš první kontakt začal 25. června tohoto roku. A už za necelý 1,5 měsíce mailování jsem uvěřila v Boha. A pak se začaly dít věci. Bůh vstoupil do mého života a mohla jsem na něj složit ten svůj ranec problému. A poprvé v životě jsem pocítila radost ze života, štěstí. Bůh mě vedl, uzdravoval, radil mi. Prostě začal mi krásný život. Víte, Bůh čeká, Bůh miluje všechny lidi, ale čeká, nevnucuju se. On čeká na toho, kdo se mu svěří. A to je vše. Na závěr bych si vám dovolila doporučit.
hledejte Boha. Naleznete radost, štěstí a smysl života. A hlavně nečekejte 70 let jako já.